snad ty vole první. Oni už byla, jinak to bylo bez toho. Tady se všechno na pumpu, sudy vole utopený normálně v tom dole, vole. Netoč to. Ten s tou vytržením. Ty byla taky. No Lenka vzala foťák. Zkusím to, že bych přišel s kytarou. Co to bez, Děkujem. Děkuji. Hej všichni. Jo, zas není. No? Tak zdar. Až nám to hraje. Nám to hraje. Šino, Už. Nejsi tady na rekreaci, vole. Kde ho mám? Tady ho mám. Jsou tam. Dobrý. No, wow. Ale jídlo chcete stejky udělat, nebo co? Musíte říkat. Že bych si jeden dal. Tak, uděláme. Macíčky. Pak budeme hrát a nebude to, bude hlad. Si dáme 1,5 Lenkou. Já jsem zatím nacpanej. 2, 3. Ne, 1,5. Asi krásný, my to víme. Co tam hledáš? Sebe tam hledáš. Co mi tam nahraješ, vy?